Future modlitba žalmu, tak je mnohem, mnohem mocnější a krásnější, protože to boží slovo, než nějaké moje povídání. No. Ale... Kéž by pán dal. Milí přátelé, dovolte mi ještě takovou malou vzpomínku, takové malé svědectví. Já pamatuji dobu tady na Václavském náměstí, kde tahle socha svatého Václava a dalších českých patronů byla obklopena kordonem příslušníků veřejné bezpečnosti. My jsme stáli tam na chodníku a nemohli jsme ani vlastně vstoupit tady na ten prostor, který je uprostřed. Byla to doba minulého režimu, doba totality, kdy nebyla svoboda shromažďování, nebyla svoboda slova. A já bych rád v tuto chvíli Bohu poděkoval za to, že máme v naší zemi svobodu a že máme také pokoj a mír. To není samozřejmost, je to veliký boží dar. Můžeme požívat svobody a já si pak užívám, že mohu teďka tady ve svobodě mluvit, že máme svobodu slova a mohu říct si to, co mám na srdci, to, co bych, s čím bych se také rád podělil s vámi. Tady u svaté Anežky České, u té zadní sochy, si pamatuju, že hořely svíce, když byla blahoslavená Anežka, měla být svatořečená. A policajti to vždycky sundávali a další den tam byly další svíce a hořeli zde a svatá Anežka Česká nám vyprosila svobodu. Vyprosila ji u Ježíše Krista, který je králem králů a pánem pánů, který vlastně nám daroval život i svobodu. On se za nás vydal a svým zmrtvých stáním nás pozval k životu věčnému. I teďka tady hoří svíce, jsou to svíce našich bratří a sester z Ukrajiny, kteří je zde zapálili, aby vyjádřili sounáležitost i soucit s těmi oběťmi na životech v Kyjevě. I my se k ním přidáváme, protože nás trápí kdekoliv na světě, když je válka, když jeden člověk zabíjí druhého člověka, když je nesvoboda, která brání shromažďovat a která brání mluvit. Máme svobodu slova a tak dovolte, abych vyjádřil tu snad nejdůležitější skutečnost, že Bůh, láska, existuje. Že Bůh je mnohem vyšší, než my si umíme představit. Že Bůh je přístupný lidskému rozumu. Každý člověk může Boha poznat. My nemusíme Boha jenom věřit, my můžeme poznat, že Bůh je, protože bez Boha by nebylo vůbec nic. A můžeme se Bohu, který je dobrý, laskavý, otevřít. Můžeme ho chválit a děkovat mu za dar svobody, svobody slova, svobody shromažďování, svobody a pokoje v našem národě. Je třeba, aby Bůh byl chválen, abychom mu projevili vděčnost. Protože pokud nebudeme Boha chválit a nebudeme mu vděční, tak se může ta situace, kterou dneska máme, změnit. Svoboda nemusí být navždy. A i v naší zemi nemusí být pokoj navždy. Obraťme se k našemu Pánu a chválme ho. Prosme ho, aby pomáhal nám dobře žít, aby nám pomáhal v pokušeních, abychom neupadali do hříchu, abychom usilovali o svatý život, o život v lásce k Bohu a k druhým lidem. O to jde a tak k tomu vás chci pozvat. Dnes zde na Václavském náměstí pod sochami našich patronů, kteří se za nás v nebi u Boha přimlouvají a kteří milují náš národ, jako se snažíme i my milovat svůj národ a přispívat k tomu, aby v našem národě bylo lépe, aby zde bylo boží požehnání, aby mnoho lidí našlo útěchu, pokoj a štěstí v
našem Pánu a Spasiteli Ježíši Kristu. Amen. Amen. Bohu díky.